Silnice 1/33 Náchod obchvat a 1/14 Vysokov vrchoviny. Městem Náchod prochází dopravní průtah, který sdružuje provoz ze dvou silnic první třídy. Je to silnice 1/14, jež propojuje tři kraje, a silnice 1/33, která je intenzivně využívaným dopravním tahem. Protože silnice 1/33 vede na hranice s Polskem, je provoz na této komunikaci tvořen hlavně mezinárodní tranzitní dopravou, tedy převážně kamiony. Tranzitní dopravě se v centru města přidává i místní doprava. Ta v letních měsících vzrůstá i díky turistům, kteří chtějí navštívit zajímavé cíle v tomto městě či v jeho okolí. V dopravní špičce se pak hustý provoz mění na pomalu popojíždějící kolony, které vznikají hlavně v okolí křižovatek či přechodů pro chodce. Takový stav dopravy v centru města negativně ovlivňuje životní prostředí obyvatel, kterým zvýšené riziko střetu s vozidlem, hluk a exhalace znepříjemňují každodenní život. Výstavba obchvatu kolem Náchoda je řešením současné dopravní situace v tomto městě. Trasa přeložky silnice 1/33 obchází Náchod severozápadním směrem. Délka plánovaného obchvatu je 6,47 km. Na jeho trase se nacházejí dva tunely. Součástí stavby je i přeložka silnice 1/14. Její délka je téměř 1 km. Nyní si plánovanou podobu silnic 1/33 Náchod obchvat a 1/14 Vysokov vrchoviny prohlédneme podrobněji. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Obchvat začíná okružní křižovatkou u obce Vysokov. V této křižovatce se propojuje silnice 1/33 ve směru od Jaroměře, komunikace do Vysokova, přeložka silnice 1/33, tedy obchvat, původní silnice 1/33 do Náchoda a přeložka silnice 1/14. Tato kilometr dlouhá přeložka hlubokým zářezem postupně stoupá na úroveň terénu až k upravenému křížení s komunikací do Václavic. Za touto křižovatkou se přeložka silnice 1/14 napojuje do svého původního vedení. Vraťme se zpět na začátek obchvatu. Hned za okružní křižovatkou nová trasa silnice 1/33 mostem překračuje hluboký zářez železniční tratě. Vzhledem k okolní zástavbě je komunikace v těchto místech vybavena protihlukovými stěnami. Území, kterým obchvat prochází, je velmi členité, takže hluboké zářezy jsou střídány mosty či vysokými násypy. Místní cesty, které byly stavbou přerušeny, jsou propojeny novými přeložkami, aby zůstala zachována dopravní obslužnost v okolí nové komunikace. Další úrovňová křižovatka na obchvat připojuje novou komunikaci s jednostranným chodníkem, která vede do obce Kramolna. Za křižovatkou silnice 1/33 pokračuje v hlubokém zářezu. Mimoúrovňové křížení se dvěma komunikacemi bylo vyřešeno hloubenou konstrukcí charakteru tunelu délky 100 metrů. Vedení nové silnice pokračuje dvojicí mostů přes regionální biokoridor. Trasa obchvatu postupně klesá podél svahu vrchu Kobylice a tak má protější jízdní směr dva pruhy, aby bylo umožněno ve stoupání předjíždět pomalejší vozidla.
Dalším mostem nová komunikace překonává usazovací nádrž Popílku. Délka mostu je 174 metrů a směrem k zástavbě je jeho římsa osazena protihlukovou stěnou. Propojení nového vedení silnice 1/33 a stávající silnice 1/14 je řešeno obousměrnou křižovatkovou větví. Ta se do ulice Náchodská připojuje okružní křižovatkou a na obchvat se napojuje stykovou křižovatkou. Za touto křižovatkou následuje další most, kterým obchvat překračuje údolí Radechovky a zmíněnou silnici 1/14. Z mostu přechází silnice 1/33 do tunelu Dolní Radechová. Délka tunelu je 363 metrů. Jeho součástí jsou 4 výklenky pro SOS kabiny a jedna úniková štola délky 50 metrů. Za tunelem Dolní Radechová vede silnice 1/33 velmi zvlněným terénem a tak se zde mosty a vysoké násypy střídají se zářezy. V hlubokém zářezu pokračuje obchvat až ke křížení s ulicí Pavlišovskou. Poblíž zástavby je pak hlavní trasa vedena mezi zárubními zdmi výšky až 6,5 metrů. Na římsách zdí je umístěno zábradlí. Vedení komunikace v zářezu zajistí odslonění okolí od provozu na silnici. Nahrazení zářezu zdmi navíc minimalizuje prostorovou náročnost stavby. Nyní se podívejte, zda je v úrovni terénu provoz v tomto úseku patrný. Silnice 1/33 přechází do 6% klesání, takže je protější jízdní směr opět vybaven dvěma jízdními pruhy. Trasa obchvatu se dostává k nejdelšímu mostu prezentovaného úseku. Jeho délka je 328 metrů a silnice 1/33 jím překonává ulici Broumovskou, železniční trať a místní komunikaci. Mostní římsa je směrem k městské části Bělovez osazena protihlukovou stěnou výšky 5 metrů. Na samém konci prezentovaného úseku se nachází mimoúrovňová křižovatka Bělovez, která obchvat napojí na stávající silniční síť.